Charitativní aukce pro stacionář Bellikulum má své obrovské kouzlo hned z několika důvodů. Jednak se koná v nádherném Gajdošově sále zámku Mikulova a jednak se na ní sejdou lidé s obrovským srdcem, kteří klienty stacionáře dlouhodobě podporují. Zařízení stacionáře Bellikulum je rodinného typu a v současné době čítá okolo 30 klientů. Letošní ročník dražby je již 17. a každým rokem získává na své prestiži. Jak důležitá je pro Bellikulum tato tradiční dražba? Tahle dražba je naše vrcholný vlastně jak kdyby dítě, ale co je důležité, že se tu schází úžasní lidé, kteří nás podporují dlouhodobě, opravdu mnoho let, ani tedy jsou tu opravdu s námi od začátku, už těch 20 let. Čili se snažíme pro ně udělat nádherné prostředí, aby si to užili, ale jsme samozřejmě i rádi, když se vydraží co nejvíc. Jedním z dlouhodobých podporovatelů stacionáře je i vojenský kaplan pan Petr Haška. Co pro něj znamená pomoc osobám s handicapem? Myslím si, že je důležité si uvědomit, že každý nemá to štěstí, že je zdravý a že i tyhle ty lidi s nějakým handicapem mají právo žít plnohodnotný způsob života. A díky za jakoukoliv organizaci, která je schopna pomáhat, dělat dobrou práci, která pomáhá těm lidem se postavit na nohy, nebo aspoň žít tak, aby to byl opravdu lepší život. V aukci jsou opravdu nádherné věci, celé kompletní sety, doplněné také výrobky klientů, které mají čím dál vyšší úroveň a hlavně srdečního ducha, což také pan Petr Haška ocenil. Ti klienti malují nebo vyrábí nádherné věci, takže to stojí za to. Doma máme na zdi už x obrazů a vždycky říkáme, tak co si přivezeme letos. V minulé reportáži z Bellikula jsme vám přinesli záznamy ze slavnostního předání speciálního svozového automobilu pro klienty, které Bellikulu věnovala dlouhodobě podporující společnost Fosfa Břeclav. Společnost Fosfa Bellikulum podporuje už od roku 2010, což je dřív, než já jsem vůbec do Fosfy nastoupila. A opravdu je to jakoby generální partner, jestli to můžu takhle říct, kdy dlouhodobě Fosfa podporuje vlastně Bellikulum, a to ať už třeba prostřednictvím darů, což bylo vybudování výtahu nebo příspěvku na vybudování výtah, darováním automobilu, i finančními dary, a opravdu jakoby myslím, nebo můj pocit z toho je, že pan generální opravdu má Bellikulum rád, osobně ho má rád a je to něco pro něj jakoby klíčový, důležitý, co vlastně jakoby vidí tu podporu, vlastně vidí ten smysl podpory v tom pomoct těm nejpotřebnějším, kteří pomoc opravdu potřebují. Ke krásné atmosféře akce přispěla i nádherná předvánoční výzdoba, o kterou se každoročně stará paní Petra Poulová z květinářství u Rosničky v Mikulově. Jako každý rok se snažím, aby to prostě ladilo i do tohohle nádherného prostředí a všechno, co tady vidíte, ty osvětlené věci, tak je vlastně naše práce. Co to pro vás znamená, že tady toto vlastně třeba můžete pro Bellikulum udělat? Já se s panem Maláskem znám už víc jak 20 let a vždycky jsem se snažila tady téhleté stránce jakoby pomáhat a myslím si, že to, co dělá on, je úžasná věc a proto se toho chci účastnit. Na aukci byli samozřejmě přítomni i klienti s rodinami. Jaký význam má pro rodiny klientů a klienty samotné péče denního stacionáře? S Bellikulem spolupracujeme, nebo syn vlastně dochází do Bellikula od roku 2015 a byli jsme strašně rádi, když jsme tady tohleto zařízení jakoby sehnali. Syn, když je v tom Bellikulu, tak vždycky už dopředu se za těma dětmi, za těma tetama jako hodně těší a je vidět na něm, že je tam jakoby spokojený a rád. A my jako rodiče jsme na druhou stranu taky rádi a jsme v klidu, že víme, že je v dobrým jako zařízení, v dobrých rukou. Jo? A byla to jedna taková priorita, kterou jsme s manželem prostě chtěli, když vychodí školu, nenechat ho doma, ale zařadit ho do nějakého tady takového zařízení, kde by se zajedno mohl nějak jakoby projevit, jo? Tím, že i nemluví, tak se projevuje jiným způsobem, jo, a vlastně toto byla taková prostě jako dobrá příležitost a jsme za to teda moc rádi. A právě toto je hlavním důvodem charitativní aukce, aby klienti, kteří neměli tolik štěstí na zdravý a obyčejný život, měli kolem sebe lidi, kteří jim pomohou žít život plnohodnotněji. Na co Bellikulum využije výtěžek z dražby? Bude to vlastně na chod stacionáře, protože dostáváme peníze sice od státu, ale potřebujeme to dále dofinancovat, takže se snažíme tady touhle formou získat další peníze. Nejhodnotnějším vydraženým předmětem letošní dražby byl obraz akademického malíře Antonína Stojáka z Klentnice s názvem Zrození flamenga.
Obraz byl vydražen za neuvěřitelných 240 tisíc korun. Jaké máte pocity? Teď jste vydražila vlastně ten největší nebo ten nejhodnotnější předmět, který tady vlastně na dražbě je, takže jaké jsou vaše pocity? Tak jako úplně velkolepé, jako moc krásné pocity mám z toho, že jsem pomohla jako Bilikulu Petrovi Maláskovi, kterého znám vlastně od svých asi 6-7 let. A jako vždycky jsem se snažila tady na dražbě vždycky něco vydražit, ale samozřejmě nikdy to nebylo v takové finanční výši, ale tak obraz byl krásný, tak mě zaujal. Za stacionář Bilikulum i za všechny rodiny klientů patří obrovské poděkování všem podporovatelům, sponzorům a dárcům, díky kterým všichni klienti s handicapem mohou žít plnohodnotnější život. Takže jim přeju hlavně hodně zdraví, protože letos bohužel hodně jich nemohlo přijít kvůli tomu zdraví, tak ať jsou zdraví, šťastní, ať se jim daří, ať se hlavně nedívají na televizi, na zprávy. Ať raději přijdou sem, že ví, že tady je vždycky dobrá nálada.